máme dělat? Hermione. No. Musíme udělat ten plán. Tak co teďka? Sakra, musím jít do pokoje. Dále. Domáli? No. Potřebuju pomoc. Jakou? Potřebujeme hůlku, protože Harry Potter je zavřený v časových portálech. Tak máte? Děkuji. Hermione, máš plán? Jo, mám Brumbálovu hůlku. Je dost silná, aby jsme mohli otevřít časový portál.